Zájemci z celého světa si v houslařské škole v Chebu zkouší vlastníma rukama vyrábět hudební nástroje. Už podruhé se tu pod dohledem zkušených lektorů učí děti, ale taky dospělí. Kurzy mají propagovat školu a přilákat nové studenty. Splnit si sen a vyrobit vlastní kytaru nebo housle, to ve speciálních kurzech nabízí integrovaná škola v Chebu. Zájemci si vybraný hudební nástroj sestaví zhruba za 2 týdny. Na internetu jsem našel, že tenhle kurz existuje a napadlo mě, že je to ideální dovolená. Rozhodně bych rád, aby se mi povedlo vytvořit nástroj, který bude nějakým způsobem hrát. Ten nápad vznikl proto, že samozřejmě chceme informovat širokou veřejnost, že umělecká řemesla ještě nevyhynula. Účastníci kurzu vyrábí nástroje z tradičních materiálů, jako je smrkové dřevo ze Šumavy a žíhaný javor z Bosny. Vrchní desky je potřeba trošku nepatrně zaoblit. Chtěl jsem si vyzkoušet nový věc a jak se to dělá. Do kurzu se poprvé zapojila i 10členná skupina dětí z výměnného pobytu Rotary klubu. Do Chebu přijeli například z Ameriky, Estonska a Izraele. Dělám tuhle kytaru pro mého švagra, který se o mě stará. Někteří hrajou na housle nebo na určitý nástroje a druhá skupina sem přijela na takovou jakoby poznávačku. Škola si od kurzu slibuje i větší zájem při náboru nových studentů. Houslařská škola má v regionu dlouholetou tradici. Do roku 2005 byla v Lubech u Chebu, kvůli ekonomickým problémům ji ale kraj sloučil s chebskou integrovanou školou. Nabíráme každý rok zhruba těch 15 žáků. Zájem o to přece jenom je i v době, kdy hudební nástrojství prochází recesí. Škola má teď ve 4 ročnících 35 žáků mezi Čechy a Slováky, tady studují i Němci a Korejci. Marek Štětina, Česká televize, Cheb. Tak to je dobře, že je v Česku o řemesla ještě pořád zájem. My jsme na konci, díky za pozornost a příjemný večer.